Dobrý den, dneska vás tady vítám ve streamu Šapita, který není v Šapitu. Jsme venku a jsme venku v Prisku, v mé výzce, kde teď bydlím. Kde pak je ten náš krasavec, ten je tady. Jinak koukejte, jo, tamhle jsem totiž je pro něj i připravená vodní nádrž. A všelijaký terénní překážky. Nejdřív ho zkusíme na tom asfaltu. Tamhle je, jo, tamhle je krasavec. Baterka. Já jsem asi, teď se podíváme, jestli já jsem sebou vzal ty baterky, aha, jestli já je sebou nemám, tak to si pro ně ještě budu muset zajet. Vítejte tady, dneska jsme v Šapitu, ale já jsem pan principál Šapita a dneska jsem si vyšel na procházku se svým novým vozítkem. Mašina nejedět, neboť baterka je vybitá. Já se podívám, jestli mám sebou záložní baterky, dvě jsem si dával do kapsy, jenomže do kapsy bundy, kterou jsem si sebou možná nevzal. Ne, mám je sebou, ale co mám? Já mám i šroubovák, takže vás budu muset teď požádat o trpělivost, neboť uvidíte rychlou montáž a baterky mám. Teď bude stream trošku takový akčně zábavnější, než jsem si myslel, neboť se přeodebereme k mému vozítku, mému velkému vozítku a budeme nahánět šroubovák. Já myslím, že bude potřeba křížový šroubovák. Podíváme se na to, jinak to hezky dělá, jinak ta kamera funguje moc hezky venku. A dáme se do toho, ano, křížový šroubovák. Takže teď uvidíte výměnu baterky. Ahoj Marcelo, dneska se nám stream, jsem tady nachystal pěkný místo na stream. Je to taková moje venkovní premiéra a je plná samozřejmě opět takových drobných okamžiků, který ukážou, jak jsem dobrý, jak jste to říkali minule. Dobrý muž, ne, akční muž, prostě muž. Se vším všudy. Šroubovák šroubuje. A dobré, že baterky jsem si vzal. Náhradní. A měly být i nabitý. Takže baterka, včera třeba tahle baterka, včera jsme s tím ujeli pár metrů a přes noc teda přestala fungovat. Takže to je taková jedna zkušenost s tou. Dobrý je, že mám s sebou další dvě, tak je hnedka vyzkoušíme. Co jsem teda neudělal, že jsem si nechal ovladač daleko. Říkáš, že o něj budeme taky soutěžit? Samozřejmě, ano, budeme o něj soutěžit. Jo, tak tohle už vypadá líp. Takže, teďkom to ještě utáhnu, já jsem si zkoušel jenom ovladačem, jestli to, abych to neutahoval zbytečně. Či ano, o jednoho takového krasavce, žlutýho, budeme soutěžit. Budete soutěžit, já ne, já vám to tomu, já jsem vám k tomu jenom pomohl. Je to takovýhle krasavec a bude žlutej a včera jste ho viděli ve streamu a můžete ho vidět potom ve video se střihu. Ze včerejška. Teď zbývá deklík utáhnout a potom se pustíme do toho, co jsem vám sliboval. Soutěžní otázky budou především tematicky ze Šapita. Tady ty, mně se líbí ty panty a že to je k vodě, že to je takový hodně utěsněný. Tak se do toho dáme. Koukám, že se vás úplně... Jinak tady třeba vidět, že tady to se asi odře. Tady to nemají úplně vymýšlet, když se na to podíváte, jo. Tak tady ty čudly úplně zbytečně snižují světelnost toho vozítka. Tady to bych ještě ubrousil, aby to ještě mělo o 5 mm lepší průjezdnost. Taková mužská rada. Tak, schválně. Tak teď schválně, jo. Vozítko máme. Baterku nabitou máme. Vy nepíšete, ani nedůte. Zdá se, že ten rozsah signálu je nějaký menší. Ahoj Zuzano, vítám tě tady v venkovní streamu. Ahoj, ty jsi byl hodně upovídaný. Asi budu také co žít. Ahoj Týnko, jasně. Když už ne o tohle vozítko, prostě tady buď s náma. Dneska je krásný den, je to plný ačních věcí. Měnil jsem ačně baterku. Teď jsem zjistil, že signál kolem tady té budovy je relativně malý, tam jste se mi už ztratili. A samozřejmě Týnko, buď tu s námi, jak se ti bude, jak libo. Je to náš odpolední stream, je plný výjimečných věcí a vy jste tady se mnou a to je skvělý. Takže vozítko už opět pokládám na zem. Holky, podívám se, podívejme se na to, schválně si máme signál. Musím tady operovat tak, abychom měli signál. A jo, každopádně baterka má pěkný výkon, trošku to klouže, trošku se to kouše, aha. Je tady božanský klid, žádný hluk tady není, žádný auto do toho nehrčej skoro. Až na to, že budeme trénovat to připojení. Já doufám, že se to neseká až tak moc a dojedeme s tím autem aspoň tam na trávu. A uvidíme.
uvidíme, co to udělá. Lepší už to asi dneska nebude, já jsem tam to druhý, byť jsem měl sebou druhý modem připravený na zapojení, tak on nějak se k tomu vůbec nehlásí. A jenem, jo, ale terén, to je přesně to místo, pro které je tohle autíčko stvořené. Má drapáky a změkčené gumy. Já čekám, je to napínavý, Andy. Tak jo, jdeme na to. A jsme na trávníku, jo. Len, co se, jo. Jak vidíte, tohle autíčko je přímo stvořený pro terén. Má, jak jsem říkal, pneumatiky změkčený gumy, vysoký profil pojezdovej a velký záběr jakoby na nule. A umí třeba moc hezky couvat, jo. A co třeba umí, že se rozjede a pak se klidně zase otočí. A jedeme s ním dál, dokud máme signál. Samozřejmě dobrodružství, můžeme s ním potom zkoušet různý věci, kam až dojedem. Do rybníka bychom s ním zajet teoreticky mohli, ale mě se nechce do vody. To je fofr. Takže jak vidíte, já myslím, že to couvačka. Chlapecká zábava, je tady úplně... Ale jsme ho malé hodili na zadní. Takže, lehce se to kouše, dobře, tak to znamená, že jsme asi... Nicméně, ovládání je moc příjemný, já to budu popisovat, co to udělá, budu se dívat, co píšete. Ovládání je moc, i moji kluci se koukají, jo kluci, je to moc příjemný ovládání, jednoduchý, řídíte to jako tank. Řídíte pravou levou stranou auta a když zmáčnete čudlíky k sobě, tak to bude couvat. Když dopředu, tak to jede dopředu. A potom, když máčnete jeden čudlík, točí se po jedním kole, ale říďte to, jako když se řídí tank, to znamená kontra. Říďte proti sobě a můžete se otočit na místě. A umí třeba i to, že se rozjedete a začnete potom zároveň točit na jednou, úplně smykem to můžete hodit. To všechno zjišťuju teď s váma, teď začínám to obývat. Já se zdalu od toho modemu, tak uvidíme, kdy se to bude sekat. Jezdí to po té trávě úplně božansky a věřím, že to bude zábava nejen pro mě, ale i pro holky, kteří si to vyzkoušejí v sobotu. A tamhle právě je kopec, jo? My se blížíme k tomu kopečku nenápadně. Jestli nám vydrží signál. A souvačkou, jo, má strašně dobrou souvačku. Mně se na něm líbí, že je celoplastový a pod tou kapotou je potom úplně celý uzavřený. Takže skutečně může i do té vody a podle mě si ho můžu potom doma i vykoupat, když na to přijde. Tak se na to jdem podívat. Jo, já vám to ukážu ještě jednou. Jo, má ty měkčí, jak jsem řekl, tady to je problém, jo, tohle bych ubrousil být tím výrobcem. Protože to snižuje ten profil, průjezdnost toho tím terénem. Takhle to má ochranný kryty ty lyžiny, což je docela pěkný. A ty kola jsou příjemně měkčení gumy. Co bych teda ještě vylepšil já, kdybych byl výrobcem, ten ovladač bych udělal hezčí, jako je přímější. Ten je takový hrozně tvrdý, z tvrdýho plastu. A udělal by ho měkčený, jako jsou ty kola, nebo něco podobného. A před náma je totiž kopec, my se blížíme ke kopečku, jo, pomaličku po lehoučku. Krásně nám tady čvachtá voda pod nohama, takže ono mu to skutečně nemá dělat žádný problémy, ale evidentně komu to dělá problémy jsem já. Co písek zkusit? No jasně, tady pískoviště, to je dobrý nápad. Ale já teďkon tady vidím ten kopec. Musíme vyjet na kopec, neboť tak se pozná, jak je schopný vágn. Takhle vás zaměřím, ať na ten kopec vidíme a zkusíme to. Pozor! Teď! Jedem, já! Ecelek! Otočky. Je, tam ne! Pozor, ještě jednou. Na skluzavku mi tak napadlo. Ale už jsme pod kopcem. Tenhle kopec společně zkusíme ujet. Ale já to nechci holkám rozbít, jo. Já to si říkám, že to auto vyrychtujem, až to holky počuchněj taky, aby si to ještě užili. Pozor, start do kopce. Tak se první louže, on zatáčí trošku. Je tam trošku problém, že on má, jsme znova. Je dobrý. To sám mu to jde. Není to sranda řídit, máme doma a ne problémy, jezdí do obýváku. Přesně tak, já teďko musím se úplně čů na to, jak to je nerozbitný, pokud... Takhle nerozbitný, ono to vydrží hodně, ale je pravda, že přitom nestíhám číst komentáře. A on trochu skutečně zatáčí, jinak jako až takový problém to není. No. On má problémy
Je boží. Já vím, že mluvíš o mně. On má problémy s průchodností terénem. On má prostě, ty kola nejsou na to velký na tenhle terén, jo. Zkusíme to pískoviště. Samozřejmě by to chtělo ještě jednoho schopního kameramana, abych já si tady mohl hrát s obaračem. A za, je pěkně člověk ta voda pod nohama. Dobrý, že to auto je samozřejmě ne. Jako to vydrží nějaká voda. Pískoviště, to je myslím to, co ho těší. Jo. Jemu dělá problémy průchodnost terénem. Přece jenom to není... To není opravdický terénák. Jsi boží, díky. A to jsem ještě nic neudělal. To si jen tak hraju. Průchodnost terénem je... tam je, skutečně má limity těma velikosti kol. Jo. Ty kola prostě by měly být ještě větší. A potom by mu to šlo líp. Motor je celkem, řekl bych, dobře zpřevodovaný. Jenom prostě bych mu tam upiloval ty čudíky. Tím by se mu zlepšila průchodnost terénem, neboli se tedlo z průchodnosti toho vozu o několik milimetrů a každý milimetr rozhoduje. A my se na to pískoviště mrknout. Já tam takhle. No, nic mě nestaví. Takže já holky teď budu holku rád, aby si klidně něco pište. Jo? Já se jí pobočuju k ním tady v tom pískovišti. Takže... podle mě teď zase se jeví trošku ten problém, nebo problém, on má, já myslím, že je docela dobře stavěný, že nebude přepadávat, já myslím, že teď zkusíme vyskočit z toho, můžeme zkusit vyskočit, vidíte, on to normálně přeskočí, on má docela ty pneumatiky dobrý, ale na hlínu to moc nezabírá, zkusíme, jestli vyskočí z toho pískoviště, jo. Už to skoro bylo, o kousíček, kdybychom mu trochu přidali. Dva kousíček. Pískoviště je jeho místo. Chlap, no jasně. Takhle. Baterka, co je dobré vidět, že baterka tahá, baterka drží dobře. Vidíte, jak mu to pískoviště, to je jeho místo, jo. Že pískoviště je relativně rovný, dobře hrabe. Ale jak vidíte, mě to, jakože furt zatáčí doprava, jo, doleva. Jo! A je tam, chlapec nám prchnul. A nic, nechce se mu venat, ale jo. Trpělivost, matka trpaslíku, je to tam a je tady chlapec. Chce to skočit trčíš rožkem. A teď zpátky. Zpátky. Ne, to nebudem trápit, to autíčko musí ještě vydržet pro holky. Takže zkusíme ještě průchodnost tady po trávě. Mrkneme se na tu velkou louži, co tam na nás číhá. Jak vidíte, tady ten trávník je na ně... Jemu nevadí ani tak tráva, a když je ta vysoká tráva, jako já jsem řekl, nepřehledná, ale s tím stoupáním, to je pro něj smrtelná kombinace. Samozřejmě nám se tu smějeme všechny tři, ne, už se vás tam směje 36, takže právě jste byli svědky toho, jak tento úžasný vágen vyskočil z pískoviště, neboť je to dravec, který je... Aby mi nezmizel tamhle v tom, co? Mi neprchnul, řekl, kašu na to. Ještě se mrkneme na něco, co bychom tak ještě mohli zdolat. Jak pískaže. Pískoviště je OK. Tráva zvilněná je taky OK. Co není pro něj dobrý, je tenhle svah. Jo, jak to má se svahem a stoupáním, tak mu to vůbec nedělá dobře. Jinak auto krásně drží, je přímě zaflákaný, je betelný. Tak totiž ta vrchní kostra, já jsem se díval, je tomu přišroubovaná a všechno podstatný je schovaný, oplastovaný pod tím. Jako jeden takovej... takový kubus, jeden slisovaný kus mi to přijde, co je taky dobře udělaný, že tady ty tlačítka a všechno je odizolovaný, zagumovaný, takže skutečně ta voda tomu nějak nevadí. Brzo tomu teda přestane být takový krasavec, no ale tohle není o kráse, tohle je prostě o té průchodnosti terénem. Vidíte, už mu začíná nějak docházet baterka, ono to nějak dlouho nevydrží, jo. Takže ta výdrž té baterky je, nevím, kolik to bylo, a dojel. Já mám ještě jednu baterku, jo. Ale aspoň vidíme, v live streamu vidíte, jak ta baterka byla vybitá a jak má zátěž už tím terénem, tak skutečně odchází hodně, no jestli rychle, to nevím. Každopádně jsem myslel, že vydrží díl. Nebudeme tu baterku už díl trápit, skočíme si pro novou. Pokud se teď ztratí signál, tak se s vámi tímto loučím a uvidíme se večer u šití hraček. Pokud tam dojdem, tak se s váma neloučím a půjdeme dál. Neboť to bude poslední bod špílet z tohoto streamu. Ještě jsme spolu. To je ta velká louže.
Mám pořádný boty, kožený, Solomon, nebo tak nějak se jmenujou, a jsou skvělý. Koupil jsem se nedávno, jak mi jedny boty ukradli, tak jsem si koupil jiný boty a narovnou troje, zimní, podzimní, nešlo, já to chci vidět. No, ale už jsem blízko, jo, signál drží, klidně pište, že jsme spolem, už jsem tady u prvního schodu, zatím jsme, a tamhle už to je, jo, tak snad se nám to povede. Já zkusím tentokrát ten stativ odložit blíž a dřív, kde jsme skončili předtím, a to by nám k tomu, k té události mohlo stačit. Za teď, co jsem vyzkoušel, je, že jinak pište dál, ať vím, že jsme stále se mnou, a já to zkusím odstavit dřív, ten stativ, aby tam, kde skončil signál. Chci vidět, jak jezdí. Jo, baterky fungují, baterky jsou nabitý dobře. Co už víme, je výdrž, jo. Výdrž je spíš taková, no, na chvíli, no. Moc to úplně neví. Má to velkou spotřebu. Dáme si do toho, dám o to, abychom auto protáhli tou kaluží, pokud to někdo ještě neví. Tak se na to podíváme. Tak, zkoušíme, já půjdu asi s druhým, abych vám nepřekážel tak moc. A jdeme na to. Támhle je louže, tak jsem zvědavý, jestli pro něj dojdu. A už se krásně začíná. Já to vidím tak, že si zítra donesu s sebou prodlužovačku a modem si natáhnu mnohem blíž, jo, takhle se nás se furt ztrácíme. Vezmu vás teda trochu ještě z větší dálky a nevím, proč to funguje chvilku a pak ne, to by musel přijít nějaký odborník a říct nám, jaký jsou v tom divy a kouzla. Já to vezmu teda ještě z větší dálky a příště si se vezmu prodlužovák a vezmu si modem blíž, abychom byli v signálu. Bude to takhle z dálky, abychom aspoň něco viděli. Už honem! No, dělá nám toto připojení strašně napínavý. Takže takhle z dálky, ty jsi jako Loch Nesska, jo, uvidíte takovou Loch Nessku, takhle nějak se dočíná Loch Nesska. Musí to být hodně z dálky a říkat, jak, to, jak je to strašně an. Takže už má vody úplně po břicho. Takže noruje úplně krásně, se noří, voda mu pěkně odcíká.